Ahoj lidi, tady Vojmutadras a dneska máme první rybářský video na tomhle kanále a doufám, že se užijete, pokud ano, dejte mi like a odběr a rovnou jdeme na to chytání, ne? Za chvilku by měl přijet můj kamarád Radek, toho můžete také sledovat tady na YouTube a mě by také nevadilo, kdybyste mi dali like a odběr a jdeme čekat. Jsme na Vožehově rybníce a dneska budeme cílit hlavně na kapry, protože ty tu jsou nejvíc. A žijou tady i nějací okouni, nějací cejni a i štíky tady žijou, ale dneska, jelikož rybařím s feedrama, tak dneska opravdu cílíme jenom na kapry. OK, máme první rybu na prutě, to je velmi hezké. Vypadá to na kapříka. Ne, to je cejn? Nebo? To je špatně pod tou vodou, ale vůbec to nebojuje. No, nebo to bude cejník. Ne, je to miniaturní kapřík. Tak paráda. Tak máme první rybu. Tak máme tady první rybu, nečekal jsem podle mě ani tak půl hodiny. Přišel krásný, dlouhý kapřík, 37 cm, jdeme ho pustit. Takže jak jste mohli vidět, první záběr byl na žížalu. A zatím žížala vede nad slimákama 1-0. Abyste věděli, to jsou to ty slimáci, tak když se podíváte, tak tohle je moje oblíbená verze Competition Carp Twister Mini Slimák. Už tady mám jenom 2, ale naštěstí jsme včera koupili nový balení. Tady. A jsou to slimáci, na kterými v jednu chvíli bralo strašně ryb, jak tady na Vožeháku, tak i na soukromém rybníku, kde jsem na to chytil 75 štíků. Hodím vám sem fotku a abyste jenom věděli, že tohle jsou slimáci. Jo, máme bělo z podběráku. Pojď sem, kámo. Tak konečně. Máme dalšího. Tak teď jsem se to chytil. Dáme mu místo. A jdem si ho odníst. A ono se to utrhlo. Nevadí. Navážeme v klidu. A tenhle, ten je větší. Ten je větší. Utrhlo se to, ale naštěstí to bylo se žížalou. Takže tohle. Čau, kámo. Prosím tě, si tě vydám na podložku. Kde mám svůj metr? Halo, můj metr, kde se nachází? Tady, nepřímo vedle mě, já jsem slepej. No, to je mírák. No, ten má tak 40. OK, děláme. Ty vole, ryba. Kámo, snad ne. Jelikož mi kapr urval trochu prut, tak jsem si ho musel navázat na ty slimáky, jelikož to je asi jakoby jediný návod, který jsem si sebou vzal, protože fakt ho mám rád, ale můžu tam dát i žížalu a to i udělám, takže jdeme tam dát žížalu. Dámy a pánové, už přišel Radek a čau Radku, čau. Tak teď jsme chytili další rybu a že jo Radku, bylo to super. Jo. A měla 33 cm asi, ukážu vám fotku a teď jdeme na háček dát kukuřici stavenou přímo na method feeder. Takže dámy a pánové, jo, pokud chytíme něco na tohle, jo, tak prosím vás, ta ryba, která tohle sežere a chytíme na ní, tak se bude jmenovat kukuřičný démon, ano? Takže přejte mi štěstí. Je záběr? Nevím. Dobrý. Je tam furt něco. Je tam. Radku, pomůžeš? Freže, teď mám práci. Pomůžeš? Ale to je něco větší a mně to přijde těžší. Ty vole, fuj, to smrdí, jak kdybych se někde šťul. Co to bylo? Ale Radku, já potřebuji ale family friendly content. Počkej, ty natáč. Ano. Přišlo mi, jako kdybych chtěl nějaký záběr, ale asi nemám. To neřek. Tady je.
No tak já vždycky, když je záběr natáčím. Oh no, on je nějaký raněnej. Hele, dej to jakoby takhle do kapsy, dej to takhle do kapsy. Co? Dej to do kapsy. Jakože uděláš, že tohle to dáš nahoru. Tu tyč. No. A že jakoby, ono ti to udělá takovou hezkou kapsičku, koukej. Že uděláš, koukej, pust, že uděláš tohle a také to. Potom jsme byli dlouho bez záběru, jenže potom přišlo něco velkého. Kámo, tohle to není malý, tohle to bojuje jako prase. Zase na mango. Počkej, musím ho dostat od tam toho prutu. Jo? Kámo, já jsem přes ten prut. No to byl. Prosím, ať to nepustí. Ne, on to pustil. Jo. Ne. Zatím jsme ztratili asi největší rybu, kterou jsme zatím měli na prutě. Jenže potom přišlo něco neuvěřitelného. Hoši, oni jsou na steroidech. Kámo, tohle je tak baj. Dvě ryby najednou. Ty kráso. Tohle nebude malý. Ty vole, co to je za kapra? Kámo, ale u mě to není malý, kámo. Nebo, kámo, tohle není malý, to je mírový kapr, tohle. Ty vole, kámo. Už ho vidím taky, kapr. Podle mě menší než ten tvůj. Ty máš mírovýho kapra. Jo. Hele, oni se nejsou bratři, kámo. Oni jsou přímo u sebe. Kámo stále bojuje. Ale už je tady skoro. Já už ho mám tady. Tamhle. Dva bratři přijeli. Hoši, tohle není malý. Hoši. Tady máme jednoho, druhýho prostě. Kámo, já musím zakročit. Mám tam další toho. Kámo, oni jsou tak nějak oba dva stejně velký. Pojď sem, baby. Pojď. Dělej na vesmíru sem. Tak to je trofejní kapr. Tak teď potřebuji, aby si mi ho ty podebral. Prosím, ať ho nestratím, kámo. Ty kráso, to jsou hovada. Počkám, a jak jsem ti to ukazoval, jo? Přesně takhle. Kámo, váží to. Kámo, počkej, ale nemůžeš je tahat po zemi. To je těžký. Počkej. Kámo, to má 60 centimetrů. Dámy a pánové, právě jsem chytil největšího kapra tady na Vožáku, kterýho jsem kdy chytil. To je neuvěřitelné, že se to povedlo zrovna, když jsem si řekl, že jdu poprvé v životě na ryby. Teda poprvé v roce 2026 na ryby. Jsem neuvěřitelně nadšenej a jdeme je pustit, že jo, Radku? Ne, já ne. Já ti dám. Měli jsme tady s kámošem ten záběr na stejno a Jo. máme tady dva kapry, 50 a 52. Jdeme ho pustit. Pusinka pro štěstí. A. Udělal jsi velkou radost, tak utíkej za rodinkou, utíkej. Jsem neuvěřitelně nadšenej, výprava se povedla. Tak lidi, jsme na konci videa, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like a odběr a my se s váma, já a Radek, loučíme. Tak čau. Čau.